Na Minecraftu je potřeba přestěhovat spousty věcí a připravit se na stavění a na natáčení dalších videí. Kámo, proč se mám ptát já? Ty si budeš hrát, ne? Nejdu, on je jeble, já jsem ani neviděl, že dneska jde na Miner, on mi to ani neřekl. Ne, jdi trlit boťu, fakt. Dobře, tak já ho řeknu na ten speaky slampu, jo? Tak jo. Kámo. Dobře, počkej, mám tady vzkaz od Batmana, jo? No. Že on je teda jeblej, jak jsi mu řekl, a proč ty jsi taky jo, teda ty jsi byl pan, jeblej, vole, bonzáče. Že ty jsi taky vlastně pan jeblej, proč jsi mu to neřekl ty? Odpověď prosím, já mu to napíšu hlasovou zprávou. Protože celou dobu říkal, že na Miner nepůjde, že ho to nebaví. Jasně, dobře, tečka. Co musíme přestěhovat? Musíme přestěhovat. To jsou všechno jakoby obyčejné věci, jo. Já přemýšlím, jak to udělat. Dostal chuť na Minecraft, tečka. No tak ať se příště ozve, tečka. Dobře. Přemýšlím, jak to udělat, aby jsme to přistěhovali co nejvíc. Tečka, haha. Jo, křičník. Myslím si, že ten člověk prostě nepatří do tvýho života. Ještě po 7 letech poslal do háje, takže jdi dál a jeb na něj. Každopádně za 200 korun nic nepiju, vole. Že nechápe, proč mu zkazovat něco o Adelce, ale prej máš si dělat něco v palici a jít na Minecraft nebo co? Já jsem na Minecraftu, vole, tak ten se zbudíš. A to by mě ale taky zajímalo, kámo, proč si po mně posílal něco od Adelky, kámo. No já nevím, prostě jsem se ulít, no, bohužel. Jo. Přemýšlel jsem, že vezmu tady ten... Je tobě ulít mozek, ne? Jo. Hele, že neví, no, že bys měl zkusit psychiatra. Ať si tam dojde sám, vole, s Kamilou. Jasně. S čím přijde, chat? A tam nechtěš jít s Kamilou? Cože? Co řek? On řekl, že neví, jak na to má pokračovat. A já mě došlo, že kdo je Kamila a řekl jsem ti, běž tam sám s Kamilou. Jsem přemýšlel, že vezmu tady ten vozík. Až... Jo, že mu nepřijde, že se baví s Lipem, jakoby. No, to se nedivím. Jo. A že na to přilepíme mnohem víc kejsek, čestek. A že to jako převezem, jo? Protože my potřebujeme na nejhezčí místo na Minecraftu. Jo, že jsi jeblej a málem mu chcípnul nějaký ten, vole, cvalík nebo co. Kámo, já už nevím, jak mám pokračovat, fakt nevím, kámo, on je prostě... Prostě já jsem prostě messenger, kámo. Já nevím, vole, prostě jako fakt nevím, kámo, co mu je bylo. Tak počkej, řekni mu 3, 4. Boťa, jeb na to, fakt na to jeb už. Jo, to bylo číslo na bohnice, mělo to pokračovat dál, nebo co říkám? Jo, 947 a tam zavolá, debil. Takže přemýšlím, že na na tenhle vozík nalepím tu čestku. Ještě to nepochopil, že je debil, nebo co, kámo, já už to mám ty vele nové výtok. Já už to mám taky výtok, vole, asi. Kámo. Už to mám smrdám, kámo, to je fakt jako na zabití se. Už to jeb, kámo, už to jeb. Mě dělal tlak jenom Alík momentálně, piču zvěba. Jo, ale to byl zmrt, kterým jsi mě trlil, tak ti to jako vrací. Nech toho! Jo, to je karma. Že nežral 3 měsíce, chápeš? Nasranej. Co je takovýho jako důležitýho, co potřebujeme? Kámo, ty se prostě přestěhoval bez ničeho, ne? Bez tak. Batuškem. Že jo, že jsi se na to vyjebal. Batuškem. Dobrý, tady máme, ne? Kde máme tu bednu? Tady máme tu bednu, co budeme stěhovat. Tak, klece jsou taky důležitý, že jo? Jak si potřeboval ale vyprázdnit i tohle, já bych se prostě potřeboval celý nějak přerovnat, že to je bojeb takovej. Si to naházím sem všechno, no všechno sem naházím. Protože já na to nemám sílu, jako. Tohle si dám dolů, tak a teď si budu prostě vybírat. Strašný bordel tady mám. Tak, tady je diamantový krumpáč, to nevím, jakoby... Já nevím, jestli vůbec chci tyhle ty věci, jako ty Unbreaking 1, úplně jako k ničemu, jakoby věc. Úplně jako k ničemu věc. Co člověk pak prostě jako otravně hledá, tak si to prostě sem naházím. Tak postupně jdeme, jo? Dobrý, tady mě nic nezajímá už, jo? Tady mě zajímá ten písek. Tenhle písek budeme potřebovat, takže proto si ho jako beru, jo? Jak bych se jako na něj těžce vyjebal. Takže si tady uděláme. Tak. Jo, tohle to je to samý, jo, železo. Zlato vím, že je pak docela potřeba, takže si zlato vezmeme sebou, určitě. Jo, tady je další zlatičko. Počkej, ale to je gold ore, takže si dáme takhle. A teď si musím vzpomenout. Silk touch, počkej, a kde mám kde mám ten krumpáč? Tohle si rovnou naházíme, že jo, to všechno potřebujeme, tohle. To všechno věci, co chcem. Tady máme nějaký tyhle věcičky, to všechno potřebujeme. To taky můžeme vyhodit. Se s tím nemusíme trápit s takovýma věcma. Jo, tohle je můj první diamant, ten potřebujeme nutně. Dobrý, a teď potřebujeme tyhle diamanty předělat na diamantové bloky. Jen tak to nevyšlo a to nevadí. To si vezmeme, diamanty jsou vzácný, že jo? Diamanty potřebujeme. To je úplně co jiného. Ale jako mě docela jako mrzí,
Že jsem jako ztratil to, že jsem jako ztratil ten fortune. A nebo je to tenhle ten? Jo, to je tenhle. Já ho mám nederitovej, já jsem na to úplně zapomněl. Boom, boom, boom. Tohle to určitě berem. To potřebujeme, že jo? Jak jsme tady vymysleli hezky to metro, tak to musíme dodělat. Tak ho nevzdám. Zlato, to vím, že bylo potřeba. Já vím, že Mára si docela stěžoval, že nemá zlato, takže vím, že zlato budeme časem potřebovat, ale uhlí 100% budeme potřebovat, takže to si sem taky uložím. Dám si sem ty jabka, ale to jsem nechtěl. Předsvakávám úplně. No a blížíme se k tomu, že tady máme plný 2 čestky. Ještě tady dám tohle, tady dám tohle, to máme sem. Tak, to jsou už jen takový zbytky. To teď nebudeme řešit tady. Při tom, co tady děláme tohle. Block of quartz to potřebujeme. Torčky si taky nějaký vezmeme, to určitě budeme potřebovat. To tady můžu nechat, protože se sem budeme vracet pro ty věci tady na ten tunel. Co tady, chat? Je tady něco, co by nás zajímalo? Tady asi nic není, maximálně. Ten redstone už ho máme dost, na ten už bych se vykašlal. Flame, Efficiency 4, Power 5, Silk Touch. OK, tyhle knížky asi mají nějakou hodnotu, když jsem si je tady nechával, takže to si vezmem. Kosti si vezmu, to už jsem si vzal totiž. Slime bloky se můžou vždycky hodit na nějaký pistony. Jídlo, chat. Ale chlebíky tady máme zadarmo, tak ty si vezmem. Masíčko, to si taky vezmem. Já nevím, jestli je potřeba, aby jsem si toho bral víc, upřímně. Vezmu si tady jedny semínka a víc toho není třeba. Emeraldy 100% vezmem a no, už postupně začneme, hele, plnit tady baťůžek. Aby jsme toho vzali co nejvíc, tak tohle to můžu naházet sem, takovýhle věci. A pak si vezmeme jenom ten baťoh, že jo. Tady do toho baťohu bych dával takový jako věci typu jídlo a tak dále prostě. A vezmu si to mé všechno, jebat. Vezmu všechny tyhle věci, protože já jsem to chtěl, že jo. Já jsem to sbíral a teď to tady nechávám. Přitom tady mám takovýhle baťoh, který můžu využít na to. Jsem prostě naházím a je to. Ono pak najednou zjistíte, že prostě ty věci využijete, no, tak je to asi škoda to zahazovat všechno, nebo nechat to tady prostě být. A dobře to třídíme, že dobře to začíná to jakoby dávat nějakou strukturu. Tak. To jsem nechtěl, tak, dobrý. Můžeme zahodit tohle z toho, já jsem chtěl tu diamond chestku, protože to je vojeb jako, tady ty věci musím vyházet zase. Hej, ten meč jakoby nechce třeba jako schořet. Kamo, ten meč prostě jako bojuje o svůj život. No takže teď, když si vytěžím ten baťoch. Hej, už mi vadíš. No to ne! Mazej. Tak, co máme tady? Tohle to dřevo, to potřebujeme. Lepidlo si taky vezmeme. Tohle dřevo, to jsme si brali. To si vezmeme. No a jsme asi připravení na to se posunout. Můžu něco udělat s tímhle? Nějaký bloky nebo něco takového, co pak rozjebu zpátky. Block of zinc. Počkejte, zkusíme udělat jenom jeden. Ale no tak. Zkusíme udělat jenom jeden. Mě totiž zajímá, jestli to pak dokážeme dostat zpátky. Jo, dokážem. Let's go. Co je? Andesite alloy. Počkej, já jsem tam dal něco jiného. Andesite. Jsem full shock. Name tagy, ty jsou taky vzácný určitě. No, chat, já se věnuju tady tomu, abych nějakým způsobem tady vybral věci, které jsou potřeba. Nebo potřeba, no, který prostě využijem. Tady je co? Kobl, tuf. Jako necháme si to tady, že jo, uložený. A budeme vědět, že kdykoliv cokoliv budeme potřebovat, tak si sem prostě dojdeme, že jo. Tady toho bude prostě spoustu, vždycky. A tady mám ty slime bally, ty jsem taky někam dával. Mám pocit, že jsem. Jo. Ještě jednou to projdu, jestli jsem tady něco nenechal, co mi pak mohlo chybět. Ale upřímně si myslím, že ne a že se budeme moci vydat na cestu. Já nevím moc jít do pěrdole. Tyhle crate věci, že si mám vzít, tak ty kola, ty jsou jakoby lehký na výrobu, ale tyhle ty nejsou, no. Tyhle věci nejsou lehký, tak ty si vezmeme, no. No. To byl osud takzvaně. To byl osud. Ach, to vezmeme všechno.
Tak, kryt věci dáme určitě sem. No a nějak se nám to pomalinku jakoby rýsuje. Už to začíná dávat trošku smysl. Tam se stěhuješ, na nejhezčí místo na mineru. Budeme tam stavět. Původně jsme mysleli, že tady budeme mít tajnou základnu, ale vzhledem k tomu, že kluci tady už nejsou aktivní a už nejsou ve válečném tom, tak to nemá asi využití. Takže už můžeme být v klidu a můžeme si v klidu jít na hezký místo a můžeme se tam v klidu stavět. Tak, doděláme tady pár bloků. No a můžeme se vydat na stěhovačku. Vzali jsme si pár nějakých věcí. Co je tohle chat? Brimwood sapling. Nějaký hovna, to nepotřebujeme. Nic, jdeme prostě. Nejjezdčí místo na mineru, 3000 metrů, chat. A nemáme zebru žádnou. Chat, tak a jsme na místě. Tady budeme bydlet. Tamhle, tím směrem, budeme mít takovou industriální zónu, kde bych chtěl vyzkoušet takový ty automatické farmy a všechny tyhle ty ptákovinky. Blbý je, že já se teď tyhle všechny věci musím naučit, takže to bude trvat určitě dlouhou dobu. Ale teďkon musím vymyslet, jaký tady uděláme house, ale chci, aby byl nějakým způsobem, nebo aby byl nějak plus minus tady, takhle, aby byl výhled tímhle směrem. Takže mi to přijde mi to mega hezký. No, chat, já bych to tady měl začít nějak připravovat, ale nejdřív si tady asi udělám takový ten základ. Hodíme si tady nějaký prostě bedny, vyházíme si sem věci a postupně to tady začneme nějak jako připravovat. Hlavně teda na to natáčení, jo, to byl celý náš cíl dnešního streamu. A my jsme chtěli být teda někde tady, takže já bych využil tyhle džuzny tady. A začal bych to tady postupně nějak tak čistit. Je mi jasný, že pojím si nějaký mega house. Yes, uvidíte. Hej, já vůbec jako nevím, jestli jako to kopu dobře třeba jako. Prostě úplně jsem šel jen tak random prostě. Dělej. Co je jako za díru? Komu nekomentuj, jo, nekomentuj. K čemu vůbec kopeš takovou věc, jako urovnání terénu? Cože? Urovnáváš terén nebo co? Jo. Ale proč? Zbaky dobrý. Proč? Postavil. Hej, kámo, co stavíš? Ale to je tajný. Dobře. Dámy a pánové, tohle je všechno v tomhle mineru. Byl to díl, který byl vystřižený ze streamu, takže doufám, že vás to bavilo i tak. No a můžete se těšit, že bude teď vycházet mnohem víc mineru, protože jsme vymysleli, jak tu sérii obnovit a myslím si, že se máte rád co těšit, takže děkuju moc za zhlédnutí a doufám, že vás budou bavit i další videjka. Nezapomeňte dát like, komentář a mějte se pěkně a zatím čau.